Dobrý den, jmenuji se Vít Třebický a jsem jedním z členů výzkumného týmu projektu Kooperácio s názvem Zdraví jako hodnota individuální i společenská a motivace k pohybovým aktivitám a výkonnostnímu sportu. Co si vlastně pod tímto názvem představit? To, že se na sport a provozování pohybových aktivit díváme interdisciplinárním pohledem humanitních věd, primárně psychologie a sociologie, které zkoumají kognitivní procesy a variabilitu člověka, včetně jejich interakcí, a to na úrovni individuální, skupinové i společenské. Proč se tímto vůbec zabývat? Protože pohybová aktivita sehrává velmi významnou roli v osobnostním i sociálním vývoji jedince a je jedním z významných faktorů, které ovlivňují zdraví člověka i kvalitu a délku jeho života. Provozování pohybových aktivit a jejich vztah ke zdraví však závisí na řadě psychologických, sociálních a environmentálních faktorů. V rámci tohoto projektu Kooperácia se náš tým zaměřuje právě na základní výzkum těchto faktorů. Zejména na to, jak individuální variabilita v psychosociálních charakteristikách ovlivňuje sportovní výkon a motivaci k provádění pohybových aktivit, dopadem sportu na zdraví a chování člověka, zdravý životní styl, vnímání druhých, ale také na sport jako prostředek k integraci a asimilaci minorit nebo udržitelnému rozvoji sportu. Konkrétně se v rámci longitudinálního výzkumu věnujeme vztahu mezi motivací k tělesné výchově a kognitivními strategiemi. Zaměřujeme se na to, jak se tato motivace vyvíjí u českých středoškoláků a jak se změny v motivaci projeví v kognitivních ukazatelích, které jsou důležité pro přechod z adolescence do období dospělosti. Věnujeme se i sociální percepci. Třeba tomu, zda na základě akustických, morfologických a olfaktorických vodítek poznáme úspěšné soupeře. Zde se zabýváme aktivací neurokognitivních procesů při formování prvních dojmů nebo rozpoznávání a zpracovávání vodítek spojených s úspěchem ve sportu. Také ve výsledku kompetice na hladině stresu a výkon jedince, nebo otázkám, jaký dopad mají hraniční sportovní praktiky a úrazy na kvalitu každodenního života a sociální interakce. Z pohledu sociologie sportu se zaměřujeme například na výzkum postojů Romů k účasti na pohybových aktivitách a vnímání možných bariér bránících jejich účasti. Rovněž ověřujeme, jestli různé integrační strategie a politiky na úrovni obcí souvisí s tím, jak minority v dané oblasti vnímají svoji účast ve sportu. Získané poznatky z těchto studií potom slouží k rozšíření vědomostní báze psychologie a sociologie sportu jako základ pro další základní a aplikovaný výzkum, ale snažíme se je využít i k vytváření intervenčních programů, rozvoje jedince a společnosti, zvýšení spokojenosti a zlepšení zdraví člověka. Vzhledem ke značné interdisciplinaritě našeho týmu máme rozsáhlé portfolio používaných metod. V empirickém výzkumu využíváme celou řadu designů zahrnujících průřezové, longitudinální a experimentální studie, ale také vytváříme teoretické práce a syntézy poznatků v podobě systematických review nebo metaanalýz. Naše metody sběru dat představují například standardizované psychometrické a sociologické dotazníky, techniky záznamu obrazu i zvuku, sběry vzorků hormonů, sledování očního pohybu či měření dalších psychofyziologických dat nebo využití virtuální reality. Členové týmu ve své práci standardně využívají současné psychometrické a statistické postupy zpracování dat, včetně multivariátních modelů, PAT analýz, strukturálního modelování nebo analýz latentních tříd. V tuto chvíli členové týmu intenzivně spolupracují s řadou odborníků působících na přírodovědecké, filozofické a první lékařské fakultě Univerzity Karlovy a dalších vědeckých institucí v Česku, jako třeba Národní ústav duševního zdraví a také s řadou zahraničních institucí. Pokud máte zájem dozvědět se víc, stát se členem týmu, spolupracovat na výzkumu nebo se chcete věnovat studiu některého ze zmíněných témat, neváhejte nás kontaktovat.